Tak jo teda. Žijou barvičky trošku. Krava na doma. A co se tady vadila, co? Pane, vydá psách, už jsem se ptal. No. Já to z roku šerufám. Žijde, který má službu, pak tam je nějaká... Nebo to jste... Totál. To, co trasu kruje tím 10 minut, jsem nějaký hodin. Budeme samozřejmě jenom pro radost, žádný závody nejsou. Takže zrovna si teď vyzvednete tady pamětní list a drobný sponzorský dar přece jenom se podařilo tady získat. Občerstvení není dneska. Pouze chlebiček se sádlem, ale to je tradiční, to není občerstvení. Proto jsme přijeli. Jinak kafe, čaj, švestkovej koláč. Je možný dostat. Tak já jdu hned teda. No, a je vás hodně, než to se děre. Jenom prolítající. Na ten tvůj problém. No a pro šéfa. Tak. Švestky zrychlí tvůj krok. Ano. Vítáme bez vůbec. Sůl máme, ale mám letos kostkolej. Nemluv do toho sakra. To je tiskový mluvčí, on si myslí, že může kecat jako ovčáček na hradě. Vítáme bez omezení, akorát bych poprosil. Nad auta ne, tamhle na to červený vůbec ne, na to první, to je Marceli, jo. To je pojištěný. Nad moje už můžete. Nad kukuřici radši taky ne. Nad kukuřici, kdo chce se projít, teda v tom může. Ne. Takže lítejte, užívejte. Tak, to je hodně dalek, to tam. Pakhle to vám kolem nás, abyste si každý tady vyzvedl pamětní. Je ta letěnka homologovaná? No to taky ne. Já ho tam ještě opak nedostaneme. Krása. Krása. Vy dáte máte vydání. No to jo, ale když dáme do nějakého auta jakýhokoliv, tak prostě hned zbrkne. Ale to bys nejen vysvětlo auto, ne? Co? Ještě šlo dvakrát. To je Thank you.
nemám šanci. Když se to uvrátí zatáčku. Já mám nejdřív ustříhnu, to je chyba. Už jdeš na to? Jdu na to. Fouká odsaď. Za mě můžem, ale vůbec nic nevidím. No, přesně tak. Máš mokrý plamen, kamaráde. Nalo, tam je kousek knotu, donesli ten kousíček knotu v té krabičce. No, jako, hele, já už jsem myslel, že tam dneska hodí. Ale je to moje... Ten to je vylistovaný, já nebo to je? To je papír, to dneska. A tam je jiná příčka. Vypadá to. To je hnusný, co?
Pardubice. Aha. Před smrky stejně jako bančí, oni spolu neslouží. Já jsem měl baterky, místo abych jel předu, tak byly v prostředku, proto to bylo takový aha, stabilní. No to asi jak to spadlo, jo, tak se to utrhlo. No já myslím, že ne. Na zemi, to je špatně.
Tam se dá říct. Kompresi trošku. No, na svám měli na tohle malého chrchláka, právě ho mám úplně přidušenýho, potom na jiné. No. Takhle nemluv, půjde to do světa. Cože? Půjde to do světa. Tak, čekaj, nějakou vysílačku vyhodím. Budeme startovat tamhle z toho asfaltu s těma velkýma, to jinak nevidím. A to dalo startuje, ne?